Dobrý večer, dobrý večer, dobré odpoledne, dámy a pánové. Já jsem hrozně ráda, že se tady vidíme už po druhé. Už před rokem jsem měla tu čest rozhovor pro podcast v rámci Erofestu na hlavní stage. Tehdy to bylo s naší úžasnou moderátorkou Taro White. Dneska bude zase další zajímavá hostka. Abych něco řekla víc o podcastu, podcast se jmenuje už budu podcast o sexualitě, sexualitě, intimitě a těle máme nový díl každý pátek, až na výjimky, kde máme takovou speciální skvělou akci a tento díl bude zítra, ale i na každý pátek se můžete těšit na další témata z obsahy sexuality. Občas se bavíme i s lidmi z pornoprůmyslu jako dneska, ale máme tam i odborníky na různá téma, na ohledně těla a sexuality a taky občas nám přijdou vyprávit prostě prostě lidé, kteří mají nějaké zkušenosti s sexem a chtějí se o tom pobavit. Takže už budu každý pátek a hostkou dnešního dílu bude úžasná Lady D. Ahoj, díky, že jsi tady. Ahoj, moc děkuji za pozvání. Jako opravdová... Jako opravdová žena, máš kabelku s sebou všude. Jak si užíváš Erofest? Tak, uh, erotický veletrh. Já jsem teda měla jenom chvilku tady tak projít pár stánků, ale vypadá to velice dobře. Lidi se tady, je tady celkem teď dost lidí a jako pěkný to tu je. Můžeš jí podepisovat nějaké fotky nebo můžou se lidé s tebou fotit v rámci? Uh, určitě ano, ve čtyři bych měla být na podpisovém stánku, takže lidé můžou přijít za mnou, pokecat, uděláme fotku a podpis nějaký. Bože, krásně, my si uděláme fotku v, v backstage, doufám. Na začátek mám pár takových otázek, jenom na rozehřátí a je to i taková hra pro vás, takže můžete si i vy rozmyslet, jaká by byla odpověď na tu otázku. Tak, sex ráno nebo večer? Večer. Dávat nebo brat? sexu samozřejmě. To je takový těžký rozhodnutí. Obojí, já jako nemůžu, já si myslím, že obojí. Musíš vybrat. To jsou no. pravidla toto hry. To je blbý. Tak já, tak nebudu nutit. E, 15 nebo 60 minut? Tak záleží, že pokud je to dobrý sex, tak jako klidně hočká dvě. A pokud špatný je, co skončí? Se tak co nejrychlejší. Ale jest prawda, że rychłówki są takie obrzecz dobre, że legendy jako że krótki instynkt jest seks, ale las zależy na nadzieję. Dokładnie tak. Anal bo oral. O. anal. Okej. Okay. A oral dawać, nebo brać? Brat. brat. Mhm. Mm A ostatnia otázka: obiewować. a experimentovat, nebo spíš že držet toho, co je vyzkoušené? Já ráda vždycky objevuju a zkouším nové věci, tak určitě objevovat. A co jsi objevila naposled? <laughs> Já už jsem objevila všechno, jako, a naposled jako nic. <laughs> OK, OK. Ty si asi jak všichni tady vědí, když tě sledují, že už nejsi aktivná v průmysl, že jsi ukončila kariéru. Já jsem si chtěla hodně soustředit na tu část a zeptat se, jaké jsou nejčástější důvody, proč ženy nebo muži a herci, herečky jako končí s hledem. Tak jako já si myslím, že každý to má jako jinak, že jo? Někdo končí, že má dítě, někdo končí, že si třeba našel novou práci, já nevím, ale každý má prostě nějaký svůj důvod k tomu a to úplně nedokážu jako říct. Ten tvůj důvod byl dítě. Ano. A to zvěděla už na začátku, ještě, že jak si začínala kariéru, že to bude ten, ta stopka. Uh, tak určitě no. Tak samozřejmě, když mám dítě, tak už jako není hezký točit ale jako samozřejmě natočím si třeba nějaký solíčko, nebo udělám si nějaký focení. Samozřejmě mám taky OnlyFans, ale na tom OnlyFansu tak tam dělám jenom já sama svoje videa, takže solíčka a to by jsem jako neřekla, že to je něco špatného, to je prostě taková jako lehká erotika. A bylo to pro tebe těžké rozhodnutí odejít? Mm, ani ne. Takže to nebylo tak, že si chtěla pokračovat, ale jakoby proto dítě, spíše to neuděláš a už také. Přesně tak. A takže, co ti pomohlo v tom rozhodnutí, kromě toho důvodu, který jsi zmínila? Tak prostě, že jsem se proto rozhodla sama. Já jsem prostě takhle chtěla a, a dál bych to asi pane rozebírala. Jasně, v pohodě. Mě docela zajímá i jako, když jsi pornohrečka, ex-pornohrečka, jak se randí? Jsi tě, jak se randí? Jak se randí? Ano, v tom smyslu, já vysvětlím možná trošku otázku, že vím, že ženy, které pracují kolem erotiky, já jako burleska, stává se mi, že jdu s někým na rande a mám pocit, že tam někdo jde na rande s tou burleskou Zoriou a ne s Kateřinou. Takže jak to vnímáš ty, jaké máš zkušenosti? Tak já, já nerandím, protože mě to nebaví. A když už bych měla randit, tak to musí být nějaký chlap, který se mi fakt jako líbí, nebo holka. A musí mě prostě nějak zaujmout, ale já když jdu randit jako jen tak, tak mi to prostě bere čas a moje, moji energii. Takže teďka nehledáš? Ne. Uh -huh. A čím by tě někdo mohl zaujmout, nebo co je pro tebe to dobrý rande? Uh, tak mě se hlavně líbí charakter. Líbí se mi, pokud je chlap vtipný, je to gentleman. víš co, já jsem nikdy nevyrůstala s táto, takže já spíš hledám chlapa staršího, který vlastně, u kterého vlastně budu hledat útěchu, který mě podpoří a bude takový jako by můj tatík, jo? protože já jsem prostě tohle nikdy neměla a myslím si, že tohle je jako věc, kterou já teď hledám do svého vztahu. Ale nechledáš to. Teď ne. OK, OK. Takže kdyby to někdo chtěl pozvat na rande, tak spíš... Teď určitě ne, já bych si teď chtěla dát chvilku pauzu a pak třeba jako, až bude nálada, až budu cítit, že chci nějaký vztah, tak asi začnu něco hledat. Uh -huh. A jak odchádneš před tím rande? jestli někdo chce s tebou jenom jít na drink, protože jsi s náma a děláš, dělala si to, co jsi dělala? No, tak co k tomu říct, jo. Jako stává se to? Jako stává, ale tak to je proto, že já si prostě myslím, že ty chlapi, někteří, nechci úplně říkat každý. Ale myslím si, že když jsem pornohrečka, tak prostě hned dám. Ale to tak jako není, no. Hapo, hapo. Taky mám podobné zkušenosti, když nejsem pornohrečka. A jak vnímají ten, ten tvůj minulý život, jako lidé z tvého okolí, například ve školce od dítěte slyšíš nějaké komentáře nebo mají pochopení pro toto? Uh, hele, nevím, to nemůžu říct. S učitelkama ze školky tam je všechno v pořádku. Asi samozřejmě jako vědí, o co jde, ale všechno je jako dobrý. Takže nemá to nějaký větší vlív, jakože má nějaký stín na ten tvůj... Ne, ne, ne. ...teďka normální ne, ne. Že? I když dřív bylo také normálně, Já to myslím samozřejmě je ironicky. Litovala jsi někde, že jsi začala v pornoprůmyslu? Nikdy jsem toho nelitovala, protože poznala jsem dost zajímavých lidí, poznala jsem svět, mohla jsem cestovat, naučila jsem se hodně věcí, co se týče sexuálním životě takže určitě to nelitu, ještě mě to vlastně i posunulo, takže jsem známa, mám nějaký jméno, s kterým vlastně teď můžu pracovat, takže jako to nelitu určitě. Že ty jsi začala hodně brzo, že jako 18 letá. Přesně tak, já jsem začala krátce po svých osmnáctinách, i když jsem teda nechtěla, ale vzhledem k tomu, co se mi stalo v životě, tak osud mě k tomu donutil. Takže peníze. Přesně tak, já jsem vlastně um, měla vlastně doma problémy a já jsem potom jednoho dne vlastně um, odjela do Prahy, protože já už jsem vlastně psychicky nemohla, co se vlastně dělo doma, tak jsem odjela do Prahy uh, se dvěma stovkama, uh, BZP kartičkou, občankou a jela jsem ke kamarádovi a řekla jsem, že vlastně teda jdu na chvíli k němu ale on potom za to, že jsem tam u něj byla, tak chtěl po mně sex. A tohle já už jsem jako nedávala, takže jsem volala kamarádovi svýmu, jako že nevím, co mám dělat. A on říkal, že mám začít dělat porno. A já říkám, to jako nevím, nevím, no. Neměla jsem dodělanou školu. Když bych šla někam na brigádu, tak jako ty peníze by mi nestačily. A ještě k tomu za měsíc zase peníze. Tak já jsem se vlastně rozhodla pro tuhle cestu a vydělala jsem si první peníze, takže jsem si našla hned byt, začala jsem bydlet, koupila jsem si oblečení, protože jsem neměla žádný oblečení ani, já jsem vlastně odjela jenom s oblečením, co jsem měla na sobě, takže jako úplně bezdomovec, no. A přemýšlíš občas, že kdybys měla jinou situaci doma, takže bys dělala něco úplně jiného, nebo... <laughs> Já, kdybych nedělala porno, tak já jsem chtěla být e, policajtkou, anebo <laughs> jsem chtěla být letuškou. A nad tím přemýšlím teďko. Nice, já přemýšlím, fakt. To je super. Já jenom taková vložka, tady občas taky vidím lidi, asi hasiče nebo paramedici, tak si říkám, jestli to jsou stripteři, nebo jsou to fakt lidi, kteří <laughs> tady pracují. Co bys doporučila někomu, kdo je mladý, jako si byla ty a chce zkusit? Tak já určitě, ale jako, ať si každý zkusí, co chce, žijeme jenom jednou, tak jako určitě, pokud má člověk chtít zkusit porno, ať to klidně zkusí, samozřejmě musí počítat, že to má své plusy, mínusy, lidi tě budou odsuzovat, milovat, nenávidět, takže určitě jako já proti tomu nic nemám, ani nemám nic proti tomu, co kdo dělá za práci, ať já nevím, každý může dělat porno, někdo dělá prostě policajta, někdo porno, někdo prostě dělá něco jiného, takže to, pro mě je to práce jako práce, ale prostě každý se živí prostě něčím jiným. Jo, já si ptám, protože jako je to prostě práce, já absolutně neodsuzuji nikoho, kdo to dělá, ale spíš, když je mladý, tak možná neumí úplně jako nastavovat ty hranice, nebo neví, kde je má, jak být asertivní, že něco nechce dělat, takže tam a, furt je to nějaká práce s intimitou. Takže já si dovedu představit, že je tam pořád nějaký velký prostor nějakého zneužití. Tak samozřejmě na tím musí prostě popřemýšlet, že jo? <laughs> Co k tomu říct? Jaký je tvůj eh, nejlepší zážitek z těch asi deseti let, co jsem počítala, že, že jsi točila? Nejlepší zážitek? Zkušenost? Tak asi zkušenost eh, s mým análem, protože já jsem nevěděla, jak na anál, jak se na to připravovat. A díky podnosem jsem eh, vlastně dostala zkušenosti, jak se čistit A teď díky tomu vlastně mám hrozně ráda anal. Takže co bez doporučila možná nějaké praktické triky tady pro lidi, které by chtěli zkusit? Jako já nechci radit moc blbě, já to beru jako ze zkušenosti podnohorečky, ale já když se připravu na anal, tak já vlastně ráno vstanu, vezmu spršku, pročistím prdelku, dám si samozřejmě i imodium, ale to je jako na scénu, jako když se připraveš. A v běžném životě to prostě jako se jenom propláchnu nebo prostě dojdu si na... A imodium je jako na... Napr... Imodium je, že ti to zastaví. Jo. Aha. aby se se nepodělala. Takže já si vždycky dám imodium a to vlastně díky tomu ona si to všechno zastaví a nic z tebe nepada a je to potom v pohodě. Ale pak čtyři dny nemůžeš na záchod, ne? Ne, to ne, to určitě ne. <laughs> okay, okay. Takže v běžném životě to bez toho aklistý? No to já vždycky odšroubuju z prchu, hodím to do zadku a zapnu a jedu. Myslíš, že každý může se nějak naučit mít rád, ano? Ale... Určitě jo, jako k tomu člověk musí jako nějak, hlavně je to v hlavě. Ano, když se uvolníš v hlavě, tak, protože zadek je sval, že jo? Takže ty, když jako v hlavě se uvolníš, tak zároveň potom necítíš ani jako ten bolest. Musíš se prostě psychicky uvolnit. A co nějaké analý hrádky s mužem, jakoby, když on bere? Máš nějaké doporučení, zkušenosti? Já jsem totiž dotyč... Um, psala jsem o to i v knížce, že myslím, že masáž prostaty a takovéhle věci, že to je skvělé pro muže, že jako reagují na to super. Tak u je to top, jako hráci s prostatou. A to říká prostě že holka, co má spoustu zkušeností. Že jo, a, ale se toho nějak bojí, ne? Máš pocit? Tak bojí se toho, no. <laughs> je to pravda. A čím to je? To já nevím. Tak každý to má jinak. <laughs> to bychom se museli zeptat tady. V první řadě, kdo je. Jasne. Já si myslím, že často tam je ten strach o to, že někdo bude myslet, že je homosexuál, co jako samo o sobě není špatné. Ale Hale, jako to, že prostě chlap má rád anál, tak to z něj hned nedělá homosexuála. Takže já proti tomu jako nic nemám a pro mě je to jako normální věc. A ještě nějaké jiné typy a triky do postele? Triky? do postele. Jako, já vím, dejme tomu třeba nějaký hezký taneček, krásný spodní prádlo, nějak toho chlapa prostě um, vzrušit. Jako každý má svoje nějaké triky, to jako to nemůžu říct. Máme milion triků, takže každý to má jinak. Jako, jest prawda, że każdy potrzebuje czegoś innego, także jest to spieszenie komunikacyjnego komunikacyjne poznaniu wzajemnym. Myślę, że Myślę, że dzięki temu, że to jedno, je to bo jest to ciesi, ponieważ że na jedną masz jakby większy rybniczek pro wybier. Tak jest to na wybierze. Także tak, nie jest tam ten paradoks wolby, że masz tyle na wybierze, że ani już sama nie wiesz. Ne, tak jako mně se líbí i holky, jako když ta holka je hezká nebo zajímavá, něčím i vtipná, taky, tak jako já se tomu vůbec nebráním. Mně se fakt líbí holky, líbí se mi chlapy, holky, prostě obojí. A nikdy jsem tady neměla vztah s holkou, to bylo fajn to zkusit, ale zatím ještě ne. Chci si teď užívat volna. OK, takže zatím happy single. Vlastně tak. Ano, už končíme, končí nám čas, dnešní díl bude hodně krátký, normálně si bavíme i hodinu, ale samozřejmě by to tady nebylo možné. Já ti moc děkuji a chtěla jsem se ještě zeptat, co si přeješ do budoucna? Být zdravá a šťastná a aby moje dcera byla zdravá a šťastná. A být policajtkou. <laughs> být policajtkou. Tak já moc držím za všechny plány a vám moc děkuji, že jste tady. Každý pátek už budu na podcastových platformách zdarma, to znamená v audioverzi nebo v videoverzi na Blesk CZ pro předplatitele premium. A asi se s vámi už rozloučíme, moc děkujeme a já tady ještě budu zpátky na podiu v 5 s mojím fetish burlesk číslem, tak jsem vás ještě těším. Ahoj, děkujeme. Ahoj.